Juta, takové útoky tady na mě. Dobrý den, milí diváci, mé jméno je doktor Doepto a vítám vás u čtvrtého dílu našeho pořadu. V dnešním pořadu se dozvíme, jak je to s drogama a s alkoholem, obecně závislosti, proč to využíváme a proč se toho zbavit. Opět se budeme radit z naší Biblií neboli z naší knihou českou, která je prostě pro nás jakoby Biblií, protože vlastně svým způsobem to tak ale je, protože z ní čerpáme veškeré tyhle naše informace. Podíváme se na první otázku. Takže jaké drogy existují? Je první otázka. No tak řekněme si, že je jich docela dost. Patří mezi ně třeba heroin, kokain, LSD, nevím co ještě dál, Xanax bych dokázal ještě popsat. No ale pak jsou tu takové jakoby návykové věci, ale nejsou to úplně že drogy. Jsou to virtuální drogy, dá se tomu tak možná říct. Ale jedná se o mobily, počítače a obecně prostě na těchto věcech teď vzniká závislost. To stejné jak na televizi a takovéhle různé. Ovšem, tyhle se vyskytuje u většiny populace. Ovšem, u těch drog doslovně se to vyskytuje jenom u pár nebo pár jedinců, no na celém světě je jich x milionů, ale je prostě jich daleko menší množství než u těch virtuálních drog. Ale obecně co to droga je? Je to prostě něco, co si já řeknu například, dáte si kokain a prostě nějakým způsobem vám to zachutná, nevím teda z jakého důvodu byste si to dávali, ale nějakým způsobem vás to nabudí, povzbudí, vyvolá ve vás prostě dojem, že můžete udělat všechno, ale už tohle není dobře. Postupně si to začnete dávat každý den, nemůžete bez toho být a nakonec zjistíte, že jste drogově závislí a stávají se z vás totální trosky. Takže máme tady druhou otázku. Co to znamená, když je někdo závislý? No, takže být závislý znamená mít nutkání, že něco prostě si vzít, že to bez toho nemůžete být. Řeknu zrovna u těch drog, je to prostě tak, že nemůžete být bez dané té drogy, protože už jste na to tak navyklí, že už nemáte žádný způsob. Pro vás se zdá, že už není způsob dostat se z toho pryč, a musíte si to aplikovat každý den. Ovšem existují protidrogové ústavy a protialkoholní léčebny, které obecně bojují proti tady tomuto a za to mají palec hore. A nejsem si teda jistý, jako kolik oni dokážou vyléčit těch lidí tady z těchto těch nemocí, ale věřím tomu, že jich je dost a je to dobře, že tady tyhle ty ústavy takhle existují, protože je potřeba, aby se tady tyhle ty svinstva různě z toho světa prostě zbavili. Takže to by bylo ke drogám a myslím si, že bychom se teď mohli přesunout na tu druhou zajímavější část a to je alkohol. Máme tu první otázku, kterou jsem si tady načetl, od kolika let se může pít alkohol. Takže většina z vás určitě ví, že alkohol můžete pít až od 18 let. 18, jo? Můžete pít až od 18 let, je to tak stanovené zákonem tady u nás, ale všichni moc dobře víme, že na Moravě to funguje trošku jinak, že tady se nepije, tady se degustuje a když začnete v raném věku, nevím, 12-13 let, tak už jste potom daleko víc natrénovaný než většina lidí, kteří začínají pít v 18. Ale to je dneska už opravdu rarita, když někdo začíná pít až v 18, protože dnes je to doslova všude. Alkohol tamhle, alkohol ve mně a obecně prostě tady na Moravě to funguje tak, že tady se pije na vesnici skoro furt. Tady se to ještě dělí na různé kategorie lidí, kteří opět chlastají jak dogy a potom na ty, kteří vlastně si dají jenom tak jako poštampli a nakonec to dopadne tak, jak to dopadne, že prostě pohoda, jo? Všichni si pamatujou. Takže jaké existují druhy alkoholu? Tak, máme hodně, ale fakt jako, že je hodně typů těch alkoholu, ale mezi ty základní patří pivo, víno, rum, slivovice na Moravě,
borovička na Slovensku. A dále do různých typů, jako je absint, to už taky jakože, to už je v menší kategorii, ale absint. Vlastně potom další věci typu nějaké další Jägermeistery a takové to prostě alkoholy, že obilné a takové různé. No ale u nás na Moravě nejpoužívanější slivovice, rum, nejlépe když je to božina, kávová, nevím, jako já o tom nic nevím, já mám jenom informace. A vlastně potom absint. Pokud jste opravdu vesnické lojza, tak si dáte klidně i čistý líh, protože to vás nabudí daleko víc než nějaký absint. A nebo potom Vincentku, ne počkej, ne Vincentka, je něco jiného. Ne, potom je to samozřejmě francovka, ta má taky docela pěkný procento alkoholu, ale pokud opravdu říkám, jste pravé lojza, tak jakoby zvládnete i čistý líh. Sice teda jako vás to nabudí a normálně vylétnete 2 metry do vzduchu, ale funguje to. Takže máme tu dneska poslední otázku, co se stane, když jsem opilý. Takže pokud víte, jak vypadá opilý člověk... Já už mě stačím. Ta skazí paru zoberem. Je tam 0,00. A pokud nevíte, tak vám ho názorně předvedu. Takže doufám, že vám moje názorná ukázka stačila. A vlastně tímto se s vámi dneska rozloučím. Bylo to takové, no zajímavé to bylo. A jsem zvědavý, jestli zahlasujete pro dalšího Doepta. Pokud budete chtít dalšího Doepta, tak dejte tady 8 nebo 7 palců nahoru, to už je mě jedno. Jednu tady z těchto hranic pokořte a uděláme dalšího Doepta, uděláme další díl našeho pořadu. A tentokrát třeba už i s někým a nějakým hostem, ten nám o tom taky třeba bude vykládat, anebo se objevím v nějakém novém prostředí a můžeme si povídat i o něčem jiném. Můžete navrhovat témata, které bych měl vyřešit, nebo nějaké problémy a vlastně to už je pro tentokrát úplně vše. Takže se mějte hezky a u dalšího Doepta se mějte a cokoliv, prostě dělejte, já už nevím, jak to tady ukončit. Prostě se mějte a úřadujte.